Věřte tomu nebo ne, ale tohle je holub. A jak se říká, fotografie tvoří příležitost, světlo, technika a štěstí. Tady na té fotce to bylo vlastně jenom o štěstí, protože jsme byli fotit na Seychelách faetony, ale seychelský modrý holub, jak se mu říká, a kriticky ohrožený druh, nám náhodou vletěl do záběru. Pro nás to byla hrozně zvláštní fotka, protože v tu chvíli jsme nevěděli, co jsme vyfotili. A kdo by to věděl, teď ten pták prostě tělem husa, křikem orel, připomíná něco úplně neuvěřitelného a holuba to připomíná jenom, když to letí na dálku. Ale s tou hlavou to vypadá i trošku jako krocan. Je to kriticky ohrožený druh, který se nám povedl zachytit takhle v letu. Mimochodem tahle fotka vyhrála mnoho ocenění z Wildlife Photography. Myslím si, že je vystavená i někde v Indii na nějaké výstavě z divočiny. Takže je sice nádherná, ale vznikla úplnou náhodou. Ale i to je symbolem Seychelského souostroví, protože je tam toho spousta. A ty ostrovy nejsou jenom turistický ráj. Stačí se jít podívat trošku hlouběji do lesů a najdete tam takovýhle nádhery. Když tam budete, zaměřte se na suchý stromy, na suchý vysoký stromy, protože tam v jejich korunách a na uschlých větvích Seychelského modrýho holuba určitě uvidíte. Jen si musíte uvědomit, že to je on.